vítám u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska budu dělat challenge a budu se koukat na fotky a budu zkoušet dělat ty věci od gymnastiky a budu jako muset se podívat, jak mám ohebný záda a doufám, že se nezlomím vejpu. A můžeme začít. Jdeme na první cvik a to mě moc těžně jako nepřipadá, takže můžu, dám si takhle ruce. Zvládl jsem to? Jo, zvládl jsem to takže všichni. To jako můžu zkoušet. Má asi víc otevřený ty nohy, já nevím, jako, jestli to takhle je správně, ne? Jo, musím takhle. Sledla jsem to. Jo, teďka jeden most. Dobrý, hotovo. Udělal jsem jej most. Příště. Od těch zvládnu to. Připadá to dost těžký, ale myslím si, že to zvládnu. Zvládla jsem to. Trochu to bolí tady, a jinak je to dobrý. Držte mi palce. Dávám v ruce. OK. A jdu trochu dozadu. Nejsem Sophie Dossi, ale přece to zvládnu. Tak ještě si nebylo. Jo, to asi taky nejsem Sophie Dossi. To vůbec nejde. Já to zkouším s druhou nohou. Schválně. Ano. Zkus to ještě jedno a vydrž trošku díl. No to je řecky. Tady, teďkon. Jo, děkuji za to řecky. Já jsem to jako zkoušela, vůbec si to nešlo, ale teďko... Jej. No vůbec. Nesněj se, pš. To je ono. Ano, bravo. Zvládla jsem to. OK. Sama se Sophie Dossi. Přece moje jméno je Sofie. A ne Dossi. Au. Jako přece to vypadá tak lehký. A já jsem to zkoušela tolikrát. A už mě to bolí. Jenom takhle to bolí. Jo,
Au. Jak to děláš? Asi nejsem Sophie Dawson. Jsem Sophie Dawson nebo nejsem? I don't know. Nevím vůbec, jestli to zvládnu, ale... Takže... Možná usmít trochu blíž k tým noze. Takže. Se chytla za nohy, viď? Je. No tak to vyzkouši, hlavně se různě nezlom. Doufám, že jsem Sophie Dawson. Jo. Au. Sice tohle všechno to video je, jak ležím na zemi, ale to fakt bolí. Au. Maminko, já chci masáž. Potom. Pracuj, dítě, pracuj. To dělá líp, než slečela na obrázku. Já, jestli nevíte, kdo je Sophie Dawson, to je asi druhá nejhodnější holka na světě. Nejhodnější? Nejohybnější. Nejohybnější holka na světě. Ano, byla na American's Got Talent a dělá úplně šílený věci. Strašně dobrý, takže doufám, že jsi mě. Sophie Dawson. Česká Sophie Dawson. Jo. Okay. Sophie, můžeš. No super. Jsem normálně mám spadla na to dřevo. Ježiši. Můj nos bolí normálně. Jako tady ty záda nebolí, ale ten nos bolí. Jako, má to stejnou kost, nebo se záda. To nevím. O, teď musíme na stěnu.
na stojku, tak to vůbec nedělit. Jo. OK, jako já to umím bez toho. S tím. A to je trochu blíž k tomu. Asi to musím udělat, takže jsem ještě na kolena. Dala jsem se dopředu. Možná to dělat trochu dál. Doufám, že se vám líbila tahle video. Nezapomeňte mě zanechat like a taky mě udělat odběr. A napište mi dole v komentářích, jestli byste chtěli část 2. Aby se měla dělat ještě těžší věci, jako aby jsem se mohla podívat, jestli mám ještě víc ohebný záda. A čau, do příštího videa.